skvělý jazzový muzikant Laco Deci. Já jsem uložil tam žebradlo, aby ho neukrad. Ne, jasně, to je co já bych s tím dělal, že jo? Ahoj, posaď si u nás. No, hele, mám tady dárek pro tebe. Ano, tady mám rád takovéhle hosty. To jsou moje obrazy, to ne. A to, co to stojí? 15 zlotých. Nechce někdo? ano, to je tvoje kniha v obrazu? Jo. A ty jsi se dal na malování? No, tak já to tak dělám bokem. Já jsem se učil od Bédu Budila, skvělýho malíře světovýho. Ano. No a on, když měl ty moje obrazy, říkal, tak to někdy vystav nebo něco. Jsem se styděl. Tak Pavel Kobylka, to je takový světový restaurátor. Ten to taky viděl někde na internetu, tak začal dělat výstavu jednou za rok a on se to i prodává dokonce. No to je dobrý, že se prodávají obrazy. Já jsem někde slyšel, že maluješ především, když tě naštve manželka. Aby ses uklidnil. Já to mám s manželkou tak. Ona už je se mnou skoro 20 let. To maluješ dlouho? No já jako občas utrubuju doma, pořád utrubuju a sem tam maluju a to. Ona mi říká, já se z toho troubení zblázním, to je něco strašného. Pořád, tu. Já jsem říkal, podívej se, ty jsi měla z nějakého ajzemoňáka. Ten přijde no. domů, rozumíš, bude mít tu bandasku s tou hliníkou, bude si takhle lečit, bude šuk, zeptá se ti, jak se máš a jde spát. Jo. No počkej, ale já tady mám ukázku, že nechybělo mnoho a ty jsi jako ajzemoňák byl, nebo respektive v jednom filmu jsi zahrál. Pojďme se na to podívat. Tam ti to sluší mimořádně. Podívej. Taky tam hraje. Když si to tak se napijeme. Dík. Víš, co si ještě musíme urobit? Jízdní řád. Ty, já jsem vyfasoval jízdní řády, předpisy. Všecko mám. Ty myslíš nějaké papíry, že? Šiš, to je hůlo. Já nemyslím papíry, já myslím jízdní řád na kočky. To musíme mít časově všecko perfektně sesumírované, aby jsme v tom neměli bordel. No jo, pořádek musí být. Pořádek musí být. Jak napadlo Věru Chytilovou tě obsadit? No ona nějak někde slyšela, někde jsme hráli a říkala, máš nějakou muziku napsanou, natočenou? Mám, tak to použila do toho filmu. Takhle snadno to šlo. Takhle, no, to dělá zkrátka, ona byla takhle rychlá ve všem. Jasně. Dnes se rozhodla. A tak jsme se stali velký kamarádi s Věrkou a dokonce, jak už já dlouho tady nežiju, tak jsem se vrátil sem hrát a hráli jsme dokonce v Troji, kde ona bydlí. Tam jsem chodil do toho baráku jako domu. Tak mě to napadlo, jdu tam, že jsem zvonit, zvoněk nefungoval, tak jsem bouchal na dveře, ona otevřela dveře a říkala, Ježišmarja, co tady děláš? Ty ještě žiješ? Já říkám, no žiju, babo. Ona říkala, a proč? No na to už se nedá odpovědět. No ale ty jsi prý měl nějakou krásnou, si dostal novou nádražáckou uniformu a pak si v ní chodil, aby si ji ochodil. No jo, to jsem měl. Ona říkala, musíš to 2 měsíce, ona byla nová, musíš ji zabejat. Tak já v tom chodil úplně všude. A, dobrý. A já jsem to zkoušel, v životě jsem ženskou v tom nemohu trhnout. Ne, nefunguje. To ani do prdele ty ajzemoňáků bylo. Tak jo, takhle ne. To nefungovalo, hrozně to nefungovalo. Jakože na ajzemoňáckou uniformu no, nic. To jsem šel na hlavní nádraží, tam byl právě ajzemoňák, tam seděl. A on říká, že ta 414 ještě nedojela. Na mě, já říkám, to jsou takový dobytkové člověče. Ne. No tak, ale tak to byl úspěšný film. No, tak já nevím, tak asi jo, no. Jo, no tak ty jsi to tady udělal hodně a pak tě napadlo, tuším v roce 85, že utečeš na západ, až do Ameriky, kde dneska žiješ. Mě zaujalo, že říkáš, že v Americe jsou nejblbější lidi na světě a taky nejchytřejší. No, je to tak. Tak proč jsi vybral Ameriku? No tak já jsem tam nešel za týma blbýma. Jo, takhle, to mě nenapadlo. Já jsem byl v Německu půl roku, tam jsem čekal na ty papíry, no a pak jsem odešel do Ameriky a tam už jsem měl připravenou půdu, protože jsem hrál se Sunny Constanzo Big Bandem a potom Junior Cook a tak různě, takže v podstatě jsem se hned živil muzikou. Na západním Německu se ti nelíbilo? No, ale líbilo, my jsme tam hrali, Němci se o nás postarali bezvadně, jako teda, to musím říct. Je taky pravda, že tam ty jsem udělal kapelu a už jsme tam hráli v Německu a to, tak a pak jsem to všechno opustil a znovu jsem začínal.
Zaujal mě tvůj výrok, že říkáš, že v Německu vymysleli dvě odporné věci. Já to mi říkal můj kamarád. Tvůj kamarád, ale ty jsi to někde citoval. Ten kamarád, a je to Němec, a říkal, Němci vymysleli dvě nejstrašnější věci na světě. Druhou světovou válku a Fridges. Co je horší? Fridges jsou takové ty bláboli. Blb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 l
free jazz, co to je, no. No volný jazz takový jako uvolněný. No, ale takový až moc uvolněný. To není nic pro tebe? Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. A ty jsi začal, proč napadla trubka? Ty jsi nikdy nechtěl kytaru, tak jako? Kytaru ne, já jsem spíš začínal trombon, jako, a pak jsem mi začala líbit trubka, tak v 11. jsem začal hrát, předtím jsem hrál hokej, tak jsem začal v 11. hrát na trubku. Jak se člověk přešmíkne od hokeje, ty jsi hrál za Slovan, za Dorost, zrovna za Dorost, k jazzu. No, za Slovan, no. Jak tě to napadne k jazzu od hokeje? Ne, že by ta hokejka ne, s tou trubkou... Poslouchali dala... muziku, já jsem vždycky obdivoval Karla Vlacha, Big Band, uh-huh. Bernát a takhle jsme na to chodili. Tak jsem to chtěl hrát. A ty jsi měl nějaký domácí zázemí? Já pokud vím, tak strýček, ne? Strejda hrál trombon, no. A vedl tě k tomu? No, moc mě nevedl, já jsem ho viděl asi 5x v životě. Aha. A co pak? No tak já ani nevím, no. Potom se dal napítí trošičku a tak, takže to... A pak už jste se vydali mít? No. A jak dopadl? No už nežije. Už jo, takhle. Nežije. No to je to pití, že? Trombož, no. A on nějak byl ve vězení taky? Jo, to byl ve vězení. Hmm. To, jak to víš, no? Nevím. Vyprávěl můj kamarád, že tam byl s ním. Je to, pozor, to byla strašná story. On šel ožralej na takovém pioníru, na takovém tom mopedu. Ano. A tam někde byla havárie na cestě a tam někdo někoho srazil autem a byla tam mrtvola. A on se tam zamotal, oni mysleli, že to je on, tak byl 2 roky zavřený, pak ho propustili. Nevině. Že si myslel, že on to on si myslel, že ono zabil, no. Jo, on se k tomu přiznal. Byl tak ožralej, no. Dobrý příbuzný. Hele, já ti ještě řeknu o tom Slovensku, jak se bavím o tom Slovensku. No. Já už nejsem Slovák, to víš o tom? Jo, jo, jo. Oni mě, tím, jak jsem se stal americký občan, tak mi automaticky Slováci zrušili slovenské občanství, protože to je jediná země na světě, kde nemůžeš mít dvoje občanstvo. No a tak jsem to špekuloval různě, tak jsme sem přišli hrát a byli jsme v Praze asi pár dní a jsme hráli, myslím, že v Jazz Dogu a tam přišel slovenský velvychcanec. A tak jsme se začali bavit a já hovorím, já mám ten problém, že vzali mi pas a že jen to hovorí, Lacko, urobíme, to nie je problém. Samozřejmě velký dým mi hovno bylo, nic se nestalo. Tak jsem hrál v Bratislavě asi za půl roku na to, další velvychcanec. Zase, Lacko, urobíme, není problém. Nic se nestalo. A já jsem náhodou, je to asi 3,5 roku, hrál v New Yorku na 14. ulici, tam byl takový pro magazín Forbes, to je světový magazín s biznisem. Uh-huh. A tam byl, to oni otvírali filiálku pro Slovensko, Čechy, Polsko, Švédsko a takhle jako pro Evropu. A byl tam slovenský prezident Kisko. Ta moja žena jako zbadala tak, že choď tam za ním a prezident, ten muž, ten to udělá. To. On ti zařídí pas, to jasný. Já říkám, prezident, to nevím teda. No a tak jsem sežral had a šel jsem za ním. A dodnes ještě si to vzpomínám na to, že on vůbec neví, jak vypadám. Takže já jsem tam přišel, měl takhle hlavu bokem a podal mi ruku a koukal se divně. Bokem. Mm-hmm. Vůbec mě neviděl. Tak jsem mu říkal, pan prezident, já jsem ho na Mladco Dejči a on mě neznal, to mi je jedno. A já mám taky problém, že mi vzali ten pas slovenský a to on hovorí, urobíme, nie je problém, to jisté, 3x velký hovno. Tak jsem říkal, tak pan prezident, můžeme vám povedat vtip? Je to taky strašně veselý, humorný vtip, budete se strašně smát, jsem mu povedal. No prosím, povězte, hovorím, víte, jaký je rozdíl mezi Robertkom a Slovákom? On povedal, nevím, Slovák je pravý kokot. A on se nesmál. Jinými slovy říkáš Slovákům, když něco slibujou, nevěřit. No tak to ne, ale tak já nevím, jak to je s tím věřením, ale tam to fungovalo nevěřit hodně. Jo, jo, jo. Měli jsme tady jednoho takového. No nic, ty si vzpomeneš mimochodem na svůj první koncert? Aha, moje první hraní bylo, to pamatuju, to jsem měl 17 let. Ano. A hrál jsem takové kavárny. A to bylo v Petržalce, to je hned za Dunajem. Ano. Jmenuje se to Leberfinger Cafe a mám z toho i fotku. A ta kavárna byla úplně prázdná, my jsme zkoušeli ten moderní jazz. A jenom tam byla takhle lavice a tam seděli 3 nasraný dětkové a takhle na nás koukali. Když byla pauza, jeden z těch dětků stál a šel ke kapele a říkal, chlapci, vyserte se na to jiu-jitsu.
No tam byli vždycky znalci na tom Slovensku, evidentně. A ty jsi potom dostal daleko, ty jsi byl dlouhou dobu členem TOČRu, tanečního orchestru Československého rozhlasu. No, to byl pojem, to byl velký pojem. Jaký to tam bylo? Tam se říkají legendy tady o tomhle tom orchestru. Krautes mě vytáhl, po vojně jsem tam šel, tak jsem tam potom hrál 22 let. A byla to pro mě úžasná škola, protože tam byli úžasní hráči. Tam byl jako Kubernát, Jelínek, Jirka Jelínek, Venca Hýbš, takové trumpety tam byly skvělé. A jak to tam chodilo? Pak tam přišel Vencatý, fakt geniální hráč. Takže to byla úžasná škola pro mě. No a tam bylo spousta osobností. Felix Slováček třeba. Tak to já nevím, že jsi říkal osobnost. Jo. Ale hrál tam, ne? No tak hrál, on tam nějak moc do toho nezapadl, jako, že to, tam přišel. No. Hemznul se. No. Vy jste ho nebrali? Nějak moc ne, no. Tak se, protože to skončilo tak, že mu všichni říkali Vivaldi. Říkali mu Vivaldi? Vivaldi, no. A on říkal, proč mi pořád říkáte Vivaldi? A dědek Kris říkal, ty vole, podívej si do zrcadla, to nejsou oči, to jsou Vivaldi. No tam nebylo jednoduché zapadnout. No to nebylo jednoduché. To nebylo. A vy jste ale doprovázeli spoustu a spolupracovali jste s řadou lidí, s Karlem Svobodou a s dalšími. No, Karel Svoboda tam taky byl jednou. Že jo? A to byla taková zajímavá story. No. Tak já jsem s ním hrál v kavárně v Alfě a tak dále, tak já ho znám moc dobře. Ale on měl takový trošičku jako, že se seznámí s nějakýma lidma, kteří jsou na špici, a tak ho měl jako rád. Že, no. A on se znal s nějakým fotografem, ten se jmenal Janoušek, to byl takový bolševický fotograf. A ten Janoušek si bral Štrogalovu dceru, to byla svatba. A toho Karla Svobodu na to zavolali. Na tu svatbu, no a ráno on přišel, my jsme rád natáčeli na Výbešové ulici, na Ačko, tam bylo to studio veliký, a tam se měl něco natáčet, jo, a on tam ráno přišel z té svatby, a tam seděla celá ta kapela u stolku, tam se kecalo, a on říkal, jak byl na té svatbě, a podával to v tom duchu, jak daleko to už dotáhl, takhle. A tak Krizl takhle na jiné kouká, říká, Karle, musím ti něco říct, no řekni, no co. Hele, kdyby si se narodil ještě trošičku dřív, ještě si mohl stihnout Heidrichovu svatbu. Jo, vám se člověk nezavděčil teda? No to ne, teda. Ne. A jaký tam panovali poměry? A dobrý to byla, sranda tam byla taky ohromná. Já pamatuju, jak jednou jsme tam dělali live, jsme točili. Ano. Něco v tom studiu, tam byli i lidi jako publikum. A tam byl nějaký zpěvák, nevím už, kdo to byl. A ten, my jsme tam seděli takhle, takhle seděli saxofony. Tady trombony a vzadu byly trumpety. A teď tam nějaký zpěvák zpíval takový intro, jenom piano, klink, klink, a on to dělal, chci žít, chci žít, chci žít, takhle. A nevím, slyším takovéhle. Tak jsem se podíval na Koželový tak, cuk z toho trombotu a dělal slepce. No s vámi teda nebylo jednoduchý spolupracovat. A byly tam aspoň jakoby poměry, že se musela dodržovat večerka nebo takový přísnější režim? Ne. Vy jste asi dospěli, že jo? Ne, ta kapela byla profesionální. Já si pamatuju, když jsem tam začínal, že jsem přišel pozdě. Ano. Už na první jsem přišel asi o 10 minut. Tam sedělo 18 profesionálních hráčů a Chris mi říkal, hele, dobytku, umíš hovna, ještě chodíš pozdě. Ještě jednou už sem nechoď. A to jsem si pamatoval celý život. No ale tehdy se asi pilo dost, ne? Co jsem tak četl v tvé knize. No tak to bylo se, no. Ale já ti ještě řeknu jednu věc. Já jsem měl, já počkej, tohleto. S touhle kapelou jsme hodně jezdili do ciziny za komunismu, hlavně do Lipska, kde jsme nahrávali takovou tu kravinu Ein Kessel Buntes. Uh-huh. A už jsme tam byli asi po páté. Sedíme v šatně celá ta kapela, nikdo nemluvil, nás to nebavilo. A najednou Ulrich říká, zasraný východní Němci, SSáčkové, Hitlerjugend. A to, a pak jsem se ho zeptal, Milan, co se stalo? Byl jsem na hajzli, ale neměli tam papír. No tak nic se nedělo, tichučka, pak někdo zezadu se tak někdo zesměle zeptal. A jak to dopadlo, Milane? A Milan říkal, ponožky. No jo, NDR, že jo. No. Takže proto si potom... Ale pak jsme se dostali jednou na západ. Taky. Ano. To jsme šli hrát do Norimberku na jazzový festival Ost-West. Poprvé jsme byli na západě, tak jsme objevovali gumičky, tuštičky, všecko byl zázrak pro nás. A byl tam s náma takový perkašnista, jeden externě, a ten propašoval 200 marek. A teď jsme měli zkoušku v 10 hodin té Meistersingerhalle s tím, že
pak večer pojedeme, odehrajeme koncert. No a po té zkoušce jsme se rozešli a každý šel totálně jiným směrem. No a za hodinu jsme se kompletně do jednoho sešli v sex shopu. Gumičky, jo? Teď jsme to tam okukovali všechno a oni tam měli ten nafukovací panu. A ten perkašnista, když jsi zbadal, nezjistil, kolik stojí, 195, no to by šlo, jo, mám 200, to by šlo. Málem mi koupil, pak někdo říkal, počkej, neblbni ty vole, tam v té krabicích je asi 6 nebo 7 dalších. A měl pravdu. Tak jsme postupně nafukovali a jedna byla dokonce mrzáček, neměla prdel. No. Tak tu jsme nechtěli. No to je jasný. Tak jsme vybrali tu nejkrásnější. No a on zabalil mu to takové švercové krabici, provázali zlatým provázkem. No zaplatil, odešli jsme, my jsme záviděli, samozřejmě to nám bylo předplatný a jsme odehráli koncert, pak jsme se vrátili do Prahy a za 10 dní jsme hráli Velkou Lucernu s tím Big Bandem a měli jsme společně šatnu, že ještě s jinou kapelou a my jsme se střídali na tom pódiu. Zatímco my jsme tam hráli, oni byli v šatně. My jsme tam hráli a v té šatně chodil tam basista Vincek a tam viděl tu krabici štvercovou s tím provázkem a neviděl, co to je. No. Povolil provázek, otevřel, koukal, viděl nějaký plastik, povytáhnul, ještě kousek povytáhnul, ještě kousek povytáhnul, viděl tam, a když to měl do půlky nafoukli, už viděl, co to je, rychle dofoukal a vyspal se s ní. No my jsme se pak vrátili do té šaty a tam ležela znásilněna na zemi. A teď tu svině, já už ji nechci vrát mi 200 marek a takhle to. Hádka strašná, asi půl hodiny malé mrvačka. A teď to bylo vážný pro nás, my jsme se nesmáli. A pak někdo zavěval, co si tady hádáte, volovi, to byla stejně kurva. Tak to byly hezký zážitky takhle z cest. No a ty to by to potom nějak zatrhli, ne? Ty jsi pak přestal cestovat, tam byl nějaký průšvih. No jo, to jsem měl velký problém, no. Já takhle, ty jsi celý život dělal průšvihy, pokud vím. No, velký problém. Od dětství. A pak mi vrátili pas a pak zrt a už jsem byl v hajzlu. No a co bylo za problém? No, to jsme byli na Kubě a tam bylo jako nějaká novinářka tam byla, jenom to byla nastrčená a já jsem tam říkal, jaký ty komunisti a tohle všechno, on to vyčetla a tohle. Ty jsi nechválil? Nechválil, no samozřejmě. No ale ještě ti chci říct, že co jsem to chtěl, teď mi to vypadlo z hlavy, je. Říkám ti o mojej manželce něco, jo? No ne, počkej, k manželce se dostaneme, to si necháme na závěr, protože by po tobě něco hodila, ale no to vím, že jsi kvůli tebe Kubě přestal a ty jsi od malička, pokud vím, někde říkal, že tatínek byl ve škole na Kobrečku u ředitele vlastně co chvíli. No to že jo. To jsi měl divočejší dětství. Tak my jsme dělali průsery, já si pamatuju, že jsem na škole takhle, tam byly ty koule takové, ty světla, ty koule, víš? No. Tak jsem vzal žebřík normálně a naplnil jsem to vodou. Zavolali školníka a bylo a jeb na zem, rozumíš? Tak, jo. Srandička, no, tak takové. Jsme dělali průsery furt. No, slyšel jsi někdy, že tvé dětství byla samá krádež? No, to jsme taky krádli. No, jistě. Je, pozor, to bylo největší, ty to víš, to ne, no, to bylo v tom baráku, já jsem procházel soudní spisy tvoje, no. V tom baráku, kde jsem bydlel, tak dole byl sklad knih. A to bylo to ještě jako za komunismu, tam obrovský sklad knih. Tak jsme tam v noci šli ještě s maleníkem, nebo jak s maleník se jmenoval, jsme tam šli, tak jsme vyrábali pár knih a chodili jsme do toho knihkupectví, do toho antikvariátu prodávat. A když jsme už prodávali druhý díl chirurgie, asi 12. knihu, tak zavolal policajt, tak jsme utekli potom. Víš? To byl druhý díl chirurgie, to pamatujem, takhle tlustá kniha. No jistě, takže od té doby máš základy medicíny. Ale taky jsem slyšel, že jste chodili na vandry a že ty byly taky vlastně takové, řekněme, loupeživé výpravy spíš. No tak to jo, no. To bylo takový... No tak těsně po válce Slovensku, chudá země. My jsme chodili na vandry a tam byly vinohrady, chodili jsme krás hrozny. A to už byly takové ty překupníci, měli jsme kufry takové ty fibrové a to jsme to mali naládované takové desetiletý parchanty, ne? No. To jsme všichni hráli hokej a to. A tam byl hajny, které jsem měl Gerfl. Takové, vidím, jak vyžraný, takové chlupaté ruce, tohle. A on moc rychle nemohl utíkat. A on si na nás počkal za to bodou, tak nevyrazili, tak jsou takové budy tam, kde mají to nářadí. Počkal za to bodou a tam byl ještě Ružička. Kamarád se mnou, jsme to táhli ty kufry a najednou vyskočil a chňap to Ružičku za ruku. A teď pojď ty parchante, pojď na policii, počkaj, uvidíš to, pojď do basy a tak udržel, víš, a to. On, strýčenko, pustíte ma, strýčenko, furt byl strýčenko. A jenom šum, vyšmeknul jsem ho, ty pupka, ty koko, zasraný, ty buzerant.
A to nás nemohl chytit. No, to je jasný. A co na to rodiče? No tak ty si poplakali a bylo to. No. Otec ti to nevysvětloval výchovně? No moc ne, no. Ty jsi měl větší pár už v té době jako hokejista. Počkej, ještě ti chci o té svoje ženě. No počkej, ty jsi Ford jako ženu. To vím, že... To, ty to bereš jako... O který? Měl od začátku až po řemní ústav. O které ženě? No moje, co mám teď. Máš tři byly, ne? No, tři. Tři. No. Tak o té poslední, ty třetí řeknu. No. Ona dělala v Ústí nad Labem, dělala v kasínu tam. A tam měla pořád ty potičky, takhle furt tam chodili tyhle ty cikáni. To, a to ti ještě řeknu, ty cikáne. No. Jo, to povede, to bude sledovaný. A ona, tyhle ty cikáni tam, ona je strašně nenáviděla, protože tam dělali bordel a tohle. No a já jsem, asi je to tak 15 let to je, v Brně za mnou přišla jedna taková paní, že prej vydávají cikánský časopis. A je to jako krydový časopis, jako Playboy, kvalita. A že se dozvěděla, že moje babička byla nějak cikánka, nebo něco, nějaký Mišung, že tam byl. No a že se mnou udělá interview, tak na tři stránky tam bylo interview. A já pak to číslo jsem měl doma. A mám dole, nahoře mám takovou šatnu, takovou knihovnu, kde mám pásky a všecko. A tam je takový bordel a ona mi to uklízela. A najednou tam našla ten časopis. Přišla dole, takhle to měla pod paždí. A se podívala na mě a říkala, to jsem nevěděla, že prcá morče. Ale jinak dobrý všechno. No jinak dobrý, no poplakala si, bylo to vybavené, no. Kolik je? No kolik ona je mladší? Já to ti řeknu, s tím věkem. No to mě zajímá. No ona se jí tam stala, ona ještě, než se přestěhovala do Ameriky, tak pořád pendlovala mezi Amerikou a tak a ještě tam dělala v tom, tej herně a jednou tam přijel takový 50-letý frajer a balili tam, víš? Jo. Ona mu říká, vypadni cucáku a neotravuj. Komu říkáš cucáku, já bych mohl být tvoj táta. On říká, to byste tam nemohl být, protože můj táta je o 4 roky mladší než můj manžel. A takže tam si zbalil v baru a následovala tě? Ne, v baru ne, já jsem ji zbalil potom v šatně a to bylo složitý. Chceš to nějak rozvíst? No to bylo hrozně složitý, chceš to slyšet? No já bych to tak jako čistě pro inspiraci. Nikdy nevíš, kdy se ocitneš v šatně. No je to tvrdý, ale může to řeknu. Ty už můžeš všechno. No ona tam byla taková ježibaba, co tam prodávala víno v tom nároďáku, tam sléváky a vajda z toho vyhodila sléváky. Tak jsme se do toho napili, ožrali jako ovado, zle nám bylo. A já jsem ji zatáhl na hotel, jakože ji tam opráším a že co bude a tohle. No a oprašování nebylo, protože jsem byl ožral jako vado. A ona taky. To se stává. A ráno jsme vylezli z toho hotelu a při samou, tak to bylo. My vylezli ven a ona říkala, promiň, prosím tě, tureckou šavu švihla. Tam obložené chlebičky lítali, rozumíš všecko. Ty vole, a já jsem normálně se nadul a jsem se posral. Ale tak, že normálně taková žlutá cikánská tekutina se mě tekla. No tak jsme se seznámili. No. Nevím, jestli jsem to schopný nazvat romantickým seznámením úplně, ale... No tak to bylo, no. A pak jsme se pomalinky šťukovali dohromady a dneska mám nejlepší manželku. Jo, takže na začátek jste odhodili zábrany. No. A pak už vlastně jenom romantika a velká láska. No a vy dneska žijete v Americe a dobrý, všecko funguje to, jo? Všecko v pohodě, úplně, no. Máte se rádi? No jo. Když je hádka. No. Tak když to si soused, tak ten obehne stovku za 10 normálně. Jo. To je jako, že vražda bude. A za 5 minut se tomu smějeme. Protože ona má takovou tu italskou krev, ona začne mávat týma rukama a já vůbec nevím, co říká, se smějem. Vidím ten ventilátor a nevím vůbec, co říká. A ona už se asi zvykla, ne? Kolik jste spolu teda let? No už tak 17, 18 let. Jo. A už jsi zvykla asi, že teda jí ráno tam roztrubuješ a tak? No to... Pozor! Už jsi zvykla tak, že... Já tady troubím, ona tady je na gauči, tam chrápe a když přestanu hrát, tak povím, co se stalo. Fakt ale. Jo, jestli se ti něco nestalo. Najednou to ticho, víš, že to... Jo, to jí. No. No tak ale ty se nebojíš věku, ne? Ty furt říkáš, že to je jenom jako... Že to není třeba řešit věk svůj, že to neřešíš, že co člověk... Ne, ale počkej, to ti ještě řeknu. Na Floridě co? No. Na Floridě, tam jsme tam byli několikrát spolu a... A tam jsme takhle šli, já jsem měl tričko a tam jsou takový ty starouselci, takový ty jsou penzisti a tohle, jsou většinou blbové takový, nafoukaný a říkal, you cross my property, že jsem tam prošel přes jeho nějaký, zkrátku jsem si zebral. Víš, a tak já jsem na ně začal samozřejmě,
takovým způsobem, jako aby udělal distanc, že mu smrdí z držky, jsem mu říkal, to je první. A to říkáš anglicky, předpokládám. A pak to jde dál, no, aby... tak to jde, you smell my breath, jak, jak sujíč, jako kanál. A tak jsem mu to říkal. Takové no, přátelské a sousedské. A on potom on zase začal něco, já jsem říkal, actually, what you name, jak, jsem říkal, jak se jmenuješ, ne? On říkal, že to není important. Já říkám, to je velice důležité, že ty mě jebeš tady a jak to, že ty se staráš o mě, jak to, že ty se do mě rýpeš. Proto musíš vědět, musím vědět, kdo do mě rýpe. Takhle jsem to postavil. A on furt to, a takhle furt jsem do něj. Byl si na voně, nebyl, byl tak si z Babelec a takhle, tak to furt dál. A už neviděl, co, tak říkal, actually, who's that? A kdo je tohle na moji ženu? A ona řekla, to je můj děda a prcá mě. Jo. Mluvíme stále o tvé přítelkyni Moon. No, jasné. Proč říkáš Moon? Že mám takovou kulatu prdel jako měsíček. Jo, tak. Mně se líbilo, že jsi říkal, že ti jednou, až tady, nebudeš, bude chodit na hrob. Jo, počkej, to byl soused, to udělal. Mám Džána, takovou souseda, opravuje auta. Od rána do noci už je v penzi. A občas má dobrý řečičky, jako on má takového vnuka malýho. A my jsme byli na tůře, vrátili jsme se asi za 2 měsíce. A říkám, čeče, ten vnuk jak pobojí rostl. On říká, taky jsem si všiml, už mu dáváme méně jídla. Takové řeči má, víš. No ale já jsem byl takový, jako je tady Baumax, tam je Home Depot, tak tam jsem viděl stromky, prodávali. Přitom my tam máme les vlastní a všecko. Ani jsem ho nepotřeboval. Ale že byl levný, tak jsem ho koupil. Jasně, to platilo. Tak jsem ten stromek tam zakopával takhle malej. On tam přišel a koukal. Vidím, že kope stromek, no jo. No tak za takových 5 let ten stromek už bude takhle veliký, ty už budeš 2 roky mrtvý. Tvoju ženu bude chodit jebat jeden černok s takovou ebenovou tyčí, víš. No a až se bude vracet úplně vyjebaný, jak had, tak za koho ten stromek, říká, který kokot jsem ten stromek dal, aby ten hlavu. Já jsem ten stromek znenáviděl, jak hovado. No to chápu. No ale jak to bylo s tou, že už máš tu vizi, jak bude chodit tvoje žena na hrob tvůj plakat? No, ne, jsi neříkal plakat. Ne, ona mě ráno minule budila, se řekla se zakopat nebo spálit. Takhle vy máte hezký vztah. No, no. Že si nejdřív si nakopat tebe do prdele, se mi řekl. No. Ale jinak jako romantika. No, romantika je. Skládáš pro ní písně? No, složil jsem pro ní taky. A jak to přijala? No má to v telefonu. Používá to jako znělku? Jako znělku. Jo, tak to se jí to asi líbilo, ne? No ona tady někde sedí. No ale nechtěla... Ukáž se osobo. Tady někde je. Takhle, je to všechno pravda? No. Tam sedí. A víš, se taky dělá, když se na mě nasere, že jsem velký čurák s malým čurákem. Takhle si vyznáváte lásku. No, jasné. Ale jinak se máte rádi. Nenahraditelná. Ona, totiž my jsme prodali auto, máme jenom jedno auto. No. Takže ona mě i vozí, já nemám ani kreditkartu, já nemám nic, ani banku, já jsem úplně svobodný člověk, jenom troubím a píšu muziku a klid. A s tím vozením jsem si tak strašně zvyknul, že ona automaticky sedne, já sedím vedle šoféra, zaveze a to. Málo kdy jdu sám něco nakupovat a ona byla někam jela, chodila do školy na tu zdravotní sestru. Já byl doma a dostal jsem nápad, že potřebuji něco koupit v tom supermarketu. Sedl jsem do auta a jel jsem tam. No a teď jsem to koupil, sednu do auta, sednu si vedle toho řidiče a čekám furt. A říkám, kde ta kanálie je, čověče, to. Zase trička tady ke krku dává někde a tohle. Tam už mají takovou lavicu pro ty dětky, tam je hraboty jak slepice a tak ke krku to dávají. Tak jsem šel do jednoho, do druhého, do třetí, nebylo tam, zase jsem si sedl. A pak mě napadlo, že ona je pryč, že není to. No. A že to budeš muset odřídit. No. No tak ale důležitý, že vám to funguje. Funguje. Tak ať vám to ještě hodně dlouho vydrží. Laco Deči! To je všechno, víš? Zatím jo, posledujeme. Takže vám poslední.